Čau lidi, já vás vítám u dalšího jméno, mé jméno je Fanaty.cz a dneska si ukážem, jak si stáhnout Nodus a jak se používá. Takže teď si otevřeme záložku náš prohledávač Google Chrome, nebo jaký máte prohlížeč. V popisku bude tady ten rozklik, který si skliknete a dáte skip, čekejte, natáčím. Tak teď si to stáhneme. Doporučuji, abyste to stáhli přes WinRAR. Takže teď si tečkom počkáme. A Nodusek, prostě takový balíček plných různých hacků. A ukážeme si ho. A dáme si ho, ještě jak si ho hodíte do Minecraftu. A když tím videí uvidíte, jak se to používá, protože jo, možná vám vyperkám a nevím, jestli by mi tady tento zvládal, protože mám celkem na to malý FPS. No, takže prostě tady bude nějaký vypnutí, uploadnuto a třeba si to dáme takhle na plochu, nebo já nevím, si to uploadnu, pak si fraps a budu znova tady. Ale budete jakoby ty videa zvlášť. Tak, tady si hodíme takhle ten Nodus. Ještě se zpracovává. Tak. Tady vidíte Nodus, tak budeme se spustit. Napíšete procento a data procento. Dáme OK. Se nám to chvilku načte. Otevřeme si .minecraft. Lagu. To se mi vždycky stává. Jen proč. Ale já to mám vždycky tady na ploše, že už to. Minecraft dělá furt do toho. Takže otevřeme si bin. Nížíme si obrazovku. Tenhle Minecraft si dáme třeba sem. A tady musíte. Jo, počkat. Tady ten si musíme dát nesmí to být dvakrát, protože já musím to jmenovat. A dám třeba tečka. To nemusíte, jenom abyste ho neměli dvakrát na ploše stejným jménem, protože vám to říkal, že máte stejný jméno. A když jdete Minecraft, jestli máte nějaký jiný Windows, tak můžete buď .jar, ale já si napíšu jenom Minecraft, hodíte to sem a to je hotovo. A tohle by bylo zatím všechno, jak se ho hodit do Minecraftu. Takže za chvilku u dalšího videa, bude to v popisku to další video, takže já se s vámi loučím a čau.